Já musím tady sehnat ty tři pojistky, utíkej, ne? Cecku, utíkej, utíkej, honí tě Magor divokej, divokej, honí tě Magor divokej. Já jsem teď úplně zmatený, zase nevím, jestli tady odsaď jsem přišel. Nebo tam pak budu zrát taky, já jsem přišel odinuk, ne? Ukaž F-ko. Jsem přišel tady odsaď, ne? Nebo ne? Hej, teď jsem úplně blbej z toho. Tady je pak průchod dál, podle mě. A nebo přijdu k těm dvou šulinům okrát z jiný strany, ne? Honí tě Maďar divoké. Hele, jedna pojistka, hurá! Tady už asi druhá pojistka nebude, no, tak... Jaha, on je tady, vole, co tu děláš? Ty krávo. Magore. Honí tě jupík, divoký kapa. Tak mě honil jupík, tak se otočím a vyplázím na něj jazyk, ty vole. Je, žádný rány nebudu. Znám horší, honí tě Maďar, nahatej, chce tvůj zadek. Když slyšíš trup od srdce, schovej se pod postel. Jsi dobrý nebo zlej? Ty vole, ale u mě honí. Tohle baterka. Run se cekru. Ne rum, nemám rum. Mám pivo. Tohle nedopadne dobře. Ale dopadne, už mám druhou pojistku ze tří. Už ne! Sedm baterek, tedy bych jich sebral 10, tak mám achievement. Já to mám. Ještě kudy zpátky. A? Slyšel jsi ho, už netuš žádný pojist. Ticho! Ty vole, to je hajzl. Utíkej, mi přijde, že nesprintuje, nebo já neumím sprintovat. Krávo, jak promách, ty hajzle. Ty vám se vidím zase. Říkám, když slyšíš trup od srdce, blížej se k tobě, schovej se do skříně nebo pod postel směle. Já chci, ale tady teď není skříň ani postel, kámo. Vedle sebe na další nemáš tak hodinu nárok. Tady není ani postel. Už jsem našel jednu, jak jsem se schoval, no. Už jsem sebral i ten klíč, ne? No jo, že já nevím, kudy teď dál, zase. Tetka ho čapne pod postelí. Třeba. A v kolik jsme začínali? Před 6 ještě v 6, po 6, já nevím, 18:20, hrem hodinku, skoro, no to ne, já jsem začínal trošku díl. Uj, mě blbě. A, mám husí kůži, jak prase. A, ty jo, nevím. Ahoj, hej, lidi. Nic příjemného. Čau, Pipuško, přišla si vodos. Konečně jsem se zapálil. Já tebe taky. Tak to na tebe ta hra působí, jak má všechno v pořádku. Ty vole, tady jsi! Kokotí. No tam na mě čeká hajzl. Nejhorší je, že já jsem sebral klíč, ale nevím odkud.
Může mi dát někdo menší spoil nápovědu, já už jsem to fakt dohrál, já to znám, ale nepamatuju si, kam teďko mám jít prostě. A jestli to budu muset najít, tak jsem v řiti. Já, tady jsi. To zašeptal, ještě zmrt. Je tam furt a už zase na mě běží. Jsou takový parkanti. Baterek mám dost, půjdeme zas někam ven a smerem za tím padrem do nějaké kapry. Ha, ha! Měl by tam být rituál. Jen hledej. Já jsem měl sebrat ten klíč z toho výtahu, to jsem sebral, ne? Topigal má výbornou pracovní sílu. Dělá už i pro Topika. Já nemyslím zpátky. Tylko jedno v głowie mám, kosu 5 gram, odletět sám, v krajiny zapomnění. Asi jo, a odemknout si tuhle bránu. Hele, baterka tady ležela. Kolik mám baterek? Už jich mám 7 furt, já chci 8. To neodevřu. Tak od čeho jsem sebral ty klíče? Tady od té brány. Ne, to je odsud jsem přišel, musím nahoru. Jo, jo, od horního patra. Teď mám klíč. Jo, počkej, on mě spadl vlastně dolů, on se tím výtahem, já jsem to neviděl. Teď jsem si na to... Spadla kachna do povidel. Namočila si v nich prdel. Díky moc, já musím dolů, protože ten výtah... Nedliky se zelím sem, co mé elixir. No, to se jde úplně dolů. Tady vím, že v rohu byl tak nějaký týpek, no. Topigal má novou epizodu. Jak ty, Minde, už to nahrál? Ano. Už to nahrál, já jsem koukal na začátku streamu a ještě to tam nebylo. Nebo nahrál, už je to veřejný spíš. Dobrý, no, tak jsem ve sklepě, ale tady nic není. Potřebuji klíč od toho horního patra. Takže bude video. Bude asi no, asi to vypneme už. Mně to zase stačí dneska, tyhle mi praskne pumpa tady. Hej, ale ten výtah... Já jsem tam dal ty pojistky, měl jsem sebrat klíč, protože byl na mrtvole ve výtahu za mřížema. Když jsem tam dal ty pojistky, vím, že se to stalo v rychlosti, že jsem možná nepostřelil, nebo já jsem to nepostřihl určitě, ale z minule si pamatuju, že ten výtah si jel úplně dolů, že se uvolnil a si jel úplně dolů. Takže já bych měl teď jít dolů do spodního patra. Najít víta. Krev v mojí hlavě, muchy! Ježiši. Samý blázen tu tě. Jo, má zpravdu, nejak to dolů vlast nešlo. No jo, ale dole to není, víš co, když jdu dolů. Dáme Mindymu nějaký palečky nahoru. Že byste taky mohli dát nějaký palečky nahoru, Mindymu je dáme určitě. Tylko jedno v hlavě mám, kopsu. Já bych potřeboval na YouTube taky pár palečků. Odletět sám, v krajiny zapomněňa. Jupíku, tebe, z tebe dělám slavnýho, tyjo. Hodil jsem tam ten klip z toho hokeje. Ty vole, nevím. Tenhle týpek, když se tady kým vidím, tak mě natáhne. Díky za manu. Nejhorší, že tady ten výtah není, tady jsme prostě ve sklepě. Není tu ani nějaká šachta nebo něco nahoru, ne dolů spíš.
tam stojí týpek jak na hambě a já vůbec nevím, co tady mám najít. Spadla kachna do povidel, namočila si v nich prdel. Díky za kachničku, díky moc, díky za padíka. Nedliky se zelím sem, co mé elixir. Myslím, že tady nic není, tyjo, ještě 3 baterky a měl bych jich 10. Měl bych plný půjčet, tak mám jít zpátky ještě. Hele, jo, je to tady, je to v prádelně. Hurá. Ty, já jsem hrdina. Už nikdy nechci hrát tuhle hru. Jakmile ji dohraju, tak to odinstaluju, prodám z knihovny. Počkej, ten jde taky po mně. Blbečku, vole, teď jsme byli kámoši před chvílí. Tyhle, pamatoval jsem si toho hodně málo, teda musím říct, hodně málo. Nejlepší budu svítit, jestli to jsou všude schody, nejsou všude schody. Jo, tak jsem se propadl. Tak, druhý pokus. To už je konec. No, Outlastu, streamu ne. Jako jestli budeme hrát ještě chvíli, tak to dohraju. Další baterka, kolik jich mám? 8, ještě 2 baterky a mám plný počet. Dostanu za to achievement, to by bylo super. Baterka není, to je škoda. Hele, ahoj, tady jsem, blbečku, nahoře. Už nechápu, proč jsou tady všichni plešatý. No bláznivý doktor už tu být nemůže, tak co může být jako horšího, no. Dohraj to, ale ty vole. Kam jsem to spát? Tylko jedno v hlavě mám. 9, ještě jedna baterka. Gram odletět sám v krajinu zapomnění. Ještě se tu dá vylez po postelí. Tak nedá. Dobrý, dá. Horšího už je jen tchýně. Ty vole, zase nic nevidím. Ještě jednu baterku, prosím, dejte mi jednu baterku, dostanu achievement. A mám klid. Tady musí být jedna baterka. Tak tu asi neseženu jen tak rychle. Do pytle, takhle blízko. Co jsem přišel, jo. Tak já budu muset nejspíš asi dolů. Nahý bratru, nahý bratry, nahý bratry už jsme viděli dvakrát. Dvakrát už po mě šli nahý pankáči. Z voca sama venku, jako to už, já už se blížím ke konci, jako úplnému konci. Počkej, tady je šipka, no tak já budu muset dolů. Čokoška chce vidět vejce. Čokoška chce vidět vejce, no. Jo, hele, tady je ještě průchod na velkou chodbu. Nejhorší vždycky rozdělení, doleva, doprava a ty nevíš, kam máš jít prostě. Tady jsem si baterku asi bral, ne? To je tak zamotaný blázinec, že já nevím, jestli už jsem tady byl, odkud jsem přišel.
Ne, tak tady jsem. Tady jsem nebyl. Vím, že tam byla šipka doprava. Já jdu po šipkách, no. Tady je šipka tam, tak jdeme tam. Ty vole. Už jsou tady bratři penisové.